Můžeme se nyní podívat na pozitivní jevy, které doprovází migrace? Jistě, asi to nejdůležitější je, že svět vděčí původním migrantům za celou řadu významných a do dneška obdivovaných civilizací. Kolem poloviny 4. tisíciletí přišli Sumerové do oblasti Mezopotámie, vysoce rozvinuté jednak hospodářsky, jednak tím, že zde existovala už skutečná města. Sumerové nejen, že se rychle naučili všechno to, co před nimi vytvořili jejich předchůdci, ale pozvedli mezopotámskou civilizaci tady konkrétně v té jižní části oblasti mezi řekami Eufratem a Tigridem na mnohem vyšší úroveň. Vytvořili tady písmo a stát. A můžeme se podívat také hned na další mapku, na údolí Nilu. I hlavní tvůrci egyptské civilizace byli národ, který se musel stěhovat, tentokrát z ekologických důvodů. Ustupovali před šířící se Saharou. V údolí Nilu se zastavili, navázali na progresivní prehistorický vývoj, který tady náležel domácímu obyvatelstvu, ale zase jej pozvedli na ještě vyšší úroveň. Velmi podobně tomu bylo s dalšími populacemi, například indoevropskými, protože zatím jsme mluvili o migrantech, kteří nebyli indoevropského původu. Kolem roku 2000 přišli Chetité do Malé Asie a vytvořili tady vůbec první starověkou civilizaci. A podívejme se na řeky, ti budou velmi vhodným příkladem. V oblasti východního Středomoří se náběhy na vytvoření starověké civilizace objevily zhruba od poloviny 3. tisíciletí. Ale první starověká kultura se vytvořila pouze po roce 2000 na Krétě. Nikoli v Řecku, kde předchozí vývojové podmínky byly úplně stejné. A to z toho důvodu, že do Řecka se po roce 2000 přistěhovali Achájové, všem nám dobře známí z homerských eposů. A ti způsobili nejprve na řecké pevnině regres, dokonce se místo bronzových nástrojů začali používat kamenné. Ale v 16. století už byli schopni napodobit mínojskou kulturu z Kréty, vytvořit vlastní starověké mykenské městské státy. Ve 12. až 11. století se přistěhovali Dórové, kteří napomohli k zániku mykenské civilizace. Ale byly to právě nově přistěhovalé řecké kmeny, Dórové, Ionové a Aiolové, kteří se stali nejvýznamnějšími tvůrci antické civilizace, která je jedním ze základních sloupů, na kterých stojí moderní Evropa. A není to samozřejmě všechno. Také italické kmeny se přistěhovaly do Itálie odjinud, i když jí dali jméno. Stěhovali se sem zhruba od 12. století před naším letopočtem a mezi nimi byli Římané, tvůrci další velké civilizace, dědičky té řecké, ale také dědičky mnoha civilizací staroorientálních. Doposud bohužel nemůžeme zodpovědět otázku, zda k civilizaci migrantů patří také ta etruská v italské Toskáně. Obě teorie, jak ta, že Etruskové přišli z jiných končin, tak ta, že jsou domácími obyvateli, mají doposud hodně stoupenců a nepodařilo se ani jedné straně badatelů zatím přesvědčit tu druhou. Ale je docela možné, že i kulturu Etrusků budeme moci počítat k těm, které v Itálii vytvořili migranti. A můžeme se podívat také do mladších období. Do Británie se v době velkého rozsídlení přistěhovali Keltové. Vytvořili tady svá oppida, svou vyspělou dobu železnou. Došlo k římské okupaci Británie ve 40. letech 1. století našeho letopočtu. Keltové přijali podněty romanizace a stali se vlastně vyspělou součástí Římské říše. Ale nebyli zdaleka posledními obyvateli, kteří sem přišli. Po nich uspořádali invazi do Británie Anglové, Sasové a Jutové. Pro keltské obyvatelstvo to byla pohroma.
jak se můžeme přesvědčit v prameni, který je přímo nazván, o dobytí a nářku Británie. Keltští Britové volali o pomoc Římskou říši, která už jim přispět nemohla. Ale dnes je vlastně Británie zemí anglosaskou. A zase nebyli to poslední migranti, kteří sem přišli. V 8. století začali Británii napadat Normané ze Skandinávie. Zpočátku v nich Britové viděli velikou hrůzu. A Británii už považovali Anglové a Sasové za svou vlast, Normany za vetřelce. A přesto velmi brzy se vytvořila normansko-anglosaská civilizace, která se stala jednou z nejvýznamnějších v Evropě. A snad ještě krásnějším příkladem je Sicílie. Můžeme-li říct, že tady byl někdo doma, kam až vlastně historická paměť sahá, byly to kmeny Sikulů a Sikelů. Na Sicílii však migrovali také Punové, Kartaginci. Svá města tady založili Řekové, po nich přišli Římané, po Římanech muslimové a po muslimech ještě Normani. V 11. a 12. století se z celého tohoto konglomerátu migrantů stala jednotná a velmi úspěšná společnost, jedno z nejmocnějších království středověké Evropy. V tomto množství příkladů se musím zeptat, existuje vůbec někde v Evropě nějaká původní kultura, nějaká původní civilizace, něco, o čem bychom mohli říct ano, to jsou původní obyvatelé, ano, to jsou lidé, kteří si zachovali svůj způsob života a vyvíjeli se nezávisle na tom ostatním okolním? Dá se říct, že snad taková původní populace existuje právě na severu Evropy, ve Skandinávii, kde těch vnějších vlivů bylo skutečně velmi málo. Naopak Skandinávci migrovali do Británie nebo na kontinent. Ale jinak se původní obyvatelstvo opravdu velmi těžko hledá, protože s takovým hledáním bychom se dostali až hluboko do pravěku. Museli bychom sledovat střídání jednotlivých kultur, o nichž ovšem jenom těžko můžeme říci, zda změny v jejich způsobu života byly způsobeny nějakým migrujícím etnikem a nebo prostě vnitřním společenským vývojem. Když se třeba podíváme jen na naše území, co bylo předtím, jaká etnika tady žila, nevíme. Víme jen, jaké měly prehistorické kultury, jakou keramiku. Prvními historickými obyvateli našich zemí jsou Keltové. A tady musíme říct, že ti nejsou přistěhovalci. Čechy patří ke krystalizačnímu území, ze kterého se Keltové rozsídlili do všech stran. Po nich roku 9 před naším letopočtem přicházejí první germánští obyvatelé, Markomani a Kvádové. V době stěhování národů se na našem území vytvořil doslova kotel. Byli tu další Germáni, například Langobardi, Herulové, byli tu samozřejmě také Hunové a začali přicházet první Slované. Takže my jsme na našem území poměrně pozdními přistěhovalci, kteří se tady ocitají někdy v 5. století, ale na počátku 6. století byly už podle raně byzantského historika Prokopia naše země Slovany hustě osídleny.